Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vojenský analytik, skvělý komentátor, glosátor, pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý podvečer. Dobrý večer všem, jako vždy. Já jen upozorňuji, že trošku blbne internet, kdyby to vypadlo, budeme muset frčet po mobilu. Tak, první otázka přímo na vás. Já jsem se dočetl, a teď jsem to nahledal na té anglické Wikipedii, no, že už tam ty HIMARSy, ty tak opěvované salvové raketomety, takže už zničili ukrajinské armádě, ten nepřítel, tedy Rusové, 6. A dokonce jeden ještě na přepravníku, když tam teprve do té války jel. A je to pěkně drahá sranda, ono to stojí přes 1,5 milionu dolarů, jeden ten raketomet. Teď jsem vám říkal, no, že to nebudou koruny. Přesně tak, já jsem se to přece jenom našel, když jste to, takže přes 1,5 milionu dolarů. No a to si vemte, že je to oplechovaný nákladák a na tom plechová konstrukce, jo, vzadu. Tak, ale já se chci zeptat ještě na jednu věc, pane Kollere. Ta válka, každá válka stojí šílený peníze. Ukrajina, jak známo, byla nejchudší země ještě před tou válkou. Nejchudší ano, země. V Evropské unii měla nejnižší porodnost a odešlo od tamtu 12 milionů lidí. Ano. No. Byla to prostě katastrofa, skanzen Evropská Afrika. Tak kde na to bere, na tu válku? Za prvé tam oni vyvezli vlastně do Spojených států veškeré svoje zlato. Oni měli slušné zlaté zásoby. Jo. No ostatní jsou částečně půjčky, které počítají, že nebudou muset nikdy splatit, čemuž teda nevěřím. No a potom jsou to dary od NATO EU, aby mohla ta vražedná válka pokračovat. Protože to vidíme stále dokola, že ten, kdo nechce mír a příměří, co je NATO EU a ukrajinské fašistické vedení. To je prostě smutné, jestliže my tady řečníme 30 let o demokracii, staví se tady muzea holokaustu a zakazuje se hajlování a nošení dokonce i keltských kdybyhákových křížů. Jo, a na druhé straně se podporuje evidentně fašistický režim. Já bych ještě dodal jednu věc, že fašismus je otcem i matkou nacismu. Takže my jsme v situaci, kdy naše vláda, v první řadě tedy pánové Fiala a Rakušan, že který navíc neužívá policii k tomu, aby pronásledoval lidi, kteří mají jiný než nařízený názor, takže jsme někdy zpátky v 50. letech. Takže tito lidé, jestliže podporují fašistický režim, tak vlastně musíme se dotázat, jestli to sami nejsou fašisté. A ono to je ještě horší. Já jsem se dneska dočetl prohlášení takové nějaké k tomu politické policii, tomu já tomu říkám gestapo, nic jiného to není. No, já bych to řekl takhle. Ono to má svůj historický vývoj, že jo? To je tady teror za jiný než nařízený názor jsme měli za Rakouska, že za nacistů. Potom jsme ho tady měli za po roce 48 od našich lídrů a to se táhlo, že jo, potom se to mírně opakovalo teda po roce 68, no a teď po 30 letech demokracie tady máme opět něco, co se dá nazvat něčím, co se blíží stalinistickému období nařízenému názoru a teroru proti lidem, kteří si dovolí říkat něco jiného. Ono, když se podíváme na tu úroveň zpracování zákona, tak i ty nacisti němečtí měli vyšší úroveň než ti ruští bolševici. Takže my se spíš blížíme k těm stalinským svinstvům druhé poloviny 30. let nebo tedy naší první poloviny 50. let. No jo, ale oni už rozšířili toho proruského švába a tedy člověka, který je stíhán, nejenom za lidi, kteří, jak oni říkají, fandí Putinovi proti Ukrajině, ale dokonce i budou pronásledovat lidi, kteří budou hovořit proti této vládě. To znamená, že oni chtějí totálně
ale totálně zrušit jakoukoliv opozici i místní. No a to místní. Jsme právě v těch 50. letech, že? Ano, ano. Jsme u toho soudruzi Gottwald, Slánský, Urválek, politické procesy, politické vraždy. Ano, ano. No není to nádhera, kam jsme se to vrátili? Přesně tak. Přesně tak. Takže v podstatě, myslíte si, že i tyhle ty zákony, tyhle ty nesmyslnosti, že to dokáže... Ne, to je zločin. Tady to je zločin, protože to je popření demokracie. No naprosté, ano, ano, ano. Teďka mi řekněte ještě jednu věc. Myslíte si, že opravdu ty lidi zastrašejí tak, že přestanou kritizovat tuhle vládu i v době... No, ono se může to dostat přesně do té socialistické úrovně, když teda použijeme výraz socialismus pro to, v čem jsme žili. Že komunismus to samozřejmě nebyl ani zdaleka. Ano, ano. No tak jako lidi taky veřejně nekritizovali a pak se to najednou otočilo a soudruzi letěli, až se jim kouřilo za zadkama. A to se může stát i tady, protože lidi přestanou kritizovat veřejně, ale ta naštvanost bude narůstat a nakonec se nebudou stačit divit. V podstatě já jsem toho názoru, že my jsme dneska někde na úrovni roku 88. Ano. Ano. Jo, že skutečně už se to začíná celé sypat, protože nebyl takhle, ta politika nebyl takový problém, ani za těch komunistů, takzvaně. Byl problém ekonomika a my jsme přesně v té situaci, že se hroutí ekonomický systém a tím pádem se hroutí politický systém. A to, kdyby se postavili na hlavu, to už se terorem nedá udržet normálním způsobem. Prostě volby tady budou. A já myslím, že ono se to už trošku odrazí i v těch volbách, co se blíží, těch podzimních, i když teda u prezidentů asi nevím, koho vybrat, jediný jakž tak vlastenecký kandidát je Pepík Skála, že všichni ano. Ostatní jsou slouhové cizáků nebo přímo lichváři. Přesně tak. Jo, a co se týče jako toho vývoje, no tak ten je takový, jaký je. My jsme skutečně dneska v totalitním státě, který ovládají politici, které bez velké nadsázky můžeme označit za fašisty, protože jestli někdo podporuje fašistický stát, tak co je? Demokrat? No právě, ale no. Oni už jdou, ale celá Evropská unie. Co říkáte, pane Kolere, na to? Dneska jsem dostal informaci, teda tu základní informaci už vím díl, že byly sankce uvaleny i na ty motorkáře, na ty noční vlky. Ano jo, tak to bych celkem chápal, protože to je samozřejmě ruská propaganda. To si zase nedělejme žádné iluze, no tak to jako, ne že by to bylo spravedlivé, ne že by to bylo solidní, chraň Bůh, ale jako z hlediska, řekněme, zájmů EU nebo zájmů naší republiky koloniální, to celkem chápu. Jako spravedlivé to není samozřejmě, ale to bych pochopil. Daleko horší je to, že se teda pronásledují lidé, kteří mluví pravdu. Jo. To jako motorkáři netvoří žádný základ, to je propaganda, jako oni se zúčastňovali nakonec i těch střetů na Ukrajině, byť teda se tam zúčastňovali tak, že chránili ty takzvané Rusy nebo takzvaně rusofóní lidi, kteří byli mimochodem Ukrajinci, protože já to řeknu asi takhle, pokud vemete 30 Rusů, 30 Bělorusů a 30 Ukrajinců a všechny je oblíknete do stejného oblečení a promícháte je, postavíte do řady, tak je nikdo nedokáže. Přesně, to je nedáno, přesně. Jo, tak. Takže to je takové prostě snaha vytvářet umělé národy a vytvářet problémy a štvát lidi proti sobě. Je to lumpárná svinstvo. Celá ta válka je lumpárná svinstvo. Ano, je to svinstvo. Já jsem proti jakékoliv válce a tady byl jsem proti válce. Já jsem teda hlavně proti válce v Evropě, protože tady žiju. Ano, přesně tak, ale ona... Nikdo normální, duševně normální a už vůbec nezodpovědný politik by neměl podporovat žádný konflikt. A tím méně teda tím, že podporuje fašistický režim. A jako když se na ten ukrajinský režim podíváme, i kdyby se naši propagandisté postavili na hlavu, tak to je režim prokazatelně fašistický ze vším všude. Ale ono jim nevadí, pane Koller, to je moje otázka další. Jak to, že těmhle těm propagandistům nevadí,
a těm policajtům, kteří stíhají ty lidi, kteří mají jiný názor. Tak ty policajti to dostávají rozkazem, ty dělají svoji práci a můžou prostě si vybrat, jestli splní rozkaz, i když je teda blbý, ne-li zločinný, anebo se nechají vyhodit z práce. To je taky... Já ty policajty celkem chápu, pokud se nedopouštějí vyložených svinstev, jo, a dělají jako no nějaké normální výslechy, tak jako já bych to klidně přehlédl, protože to jsou lidé, kteří jsou ve složité situaci. Já jsem nosil 24 let uniformu. Rozkaz je rozkaz, jo. Ale za to nesou odpovědnost za prvé státní zástupci a za druhé za to nesou odpovědnost samozřejmě ministr vnitra a policejní prezident. Tam bych řekl, že je hlavní problém. Tak a já jsem se chtěl ale zeptat na jinou věc, a to na to, že oni budou stíhat lidi i za to, když budou kritizovat ohledně ekonomické situaci tuhle tu vládu, protože podle paní jak má se jmenuje ta Zubejda, Lotrando a Zubejda. Konečná je taková Zubejda. Ne, to je místopředsedkyně Richtrová, pirátka. Jo, takhle. No tak ne, za to všechno může Babiš. Babišova vláda, za to, že se no, teďka zdržujeme. Že za hodně mezi námi. Ale jo, to jo, ale za to zase za tohle ne. Si neříkejme, že ne, když lidi jsou blbí a myslí si, že Babiš je spasitel. Ale na druhé straně jako za ekonomickou situaci tady může 30 let vlád, které posluhovaly cizákům. 30 let, přesně tak. Před 32 lety jsme tady měli fabriky, měli jsme tady všechno, nemáme tady nic. Jo, takže, máme tu cizí montovny, no. Máme, ano, ano. No a to jsem teďka dokonce přečetl si takový katastrofický scénář. Protože, to znamená realistický scénář. Ano, že budou muset zřejmě zavřít automobilky, protože se od Ruska musí přestat brát nejen plyn a ropa, ale veškeré nerostné suroviny, přičemž jenom hliník, dovážíme z Ruska z 90%, dováží do světa 90% hliníku. Stane. Vypadl jste. Já, ale já vás slyším. Já vás slyším, babi, vypadl. Ano, ano, ono to tam chvilku šustí, tak doufám, že to přestane. No, tak budeme vybírat hliník odběrat nebo zavíc. Že to je všecko možné, vole jsou nějaký hranikový doly, nakonec si na Ukrajinu a ty snad potřebují Rusům, takže to je to celý takový složitý. Já myslím, že se hlavně Evropská unie řítí naprosto ekonomického kolapsu, jo. A to vidím jako problém, protože samozřejmě jako přesně do těch hospodářského kolapsu, aby jsme si nepletli přehazování peněz hromádky na hromádku od hospodářství, což je ten správný způsob, zodpovědný způsob, jak řídit stát, jo. Ale my se řítíme do hospodářského kolapsu, ale ne proto, že bychom se na něj řítit museli, protože to dělalo jaksi na cizí rozkaz, ale základní úplně zvrácené odhledy podpory fašismu. Pane Kolere, hrozně to zlobí, já vás zkusím zavolat znova, jestli se to nezlepší, jo? Volejte. Haló? Haló, ano, už je to lepší. Ano, slyšíme se, výborně. Tak já teda přejdu, ty jste naposledy říkal, že se blížíme hospodářskému kolapsu jako Evropa, ale to je pravda. No, to je objektivně realita, to není žádný můj výmysl, to se stačí podívat na názory odborníků, přičemž samozřejmě odborníci nejsou komentátoři z České televize a nejsou to bohužel evidentně ani naši ministři. No, to nejsou. Ale teďka jdeme zpátky k tému. Co říkáte na to, že naše vláda, konkrétně paní ministryně války Černochová, protože ona nic nebrání, ona válčí, tak je to ministryně války, tak ona takový komiks. No, ona pohrdavě odmítá nabídku Švédska, které nám nabídlo, že po skončení té doby pronájmu těch Gripenů, já mám jich 14, přitom 12 lítá, dva jsou jako rezerva. Ne, 12 je jich bojových a dva jsou cvičné. Tak, tak. Cvičně bojové. No, cvičně bojové. Takže nám ty letadla přenechají bez nájmu, jenom budeme platit tu nezbytnou údržbu a opravy. A oni to odmítli a chtějí koupit
24 F-35 a já jsem se někde doslechl, že ve srovnání s Gripeny a F-35, takže těch F-35 mnohem více padá, že tady není zaznamenaný skoro vůbec žádný, když tak jenom výjimečně havárie těch Gripenů. Tak jak to vlastně s těmi letadly je? No takhle, F-35 je poměrně nové letadlo. Pár havárií samozřejmě bylo, popravdě řečeno, spadl i první prototyp Gripenu, ale to už je dávno. Jinak Gripeny tedy na havárie netrpí, to je jednoduché funkční letadlo, které je, řekl bych, určené pro polní bojové podmínky a přesně odpovídá potřebám naší armády. Já bych teda asi ani neměl dělat propagandu Gripenu, protože mě nemá ráda zástupkyně této firmy, protože jsem kdysi popisoval náklady na letovou hodinu a převzal jsem to teda z dostupných médií a ona tvrdila, že jsem tam dal ty údaje moc vysoké. Já jsem říkal, no v pořádku, tak jaké jsou teda reálné. Ona řekla, že to mi nemůže říct, no tak potom jako je těžko se s tou paní domluvit. Takže ona se patrně domluvala s takovými těmi odborníky různými, které vidíme vystupovat na Seznamu a v České televizi, aby ji podpořili, tak ji podpořili opravdu znamenitě, mají co chtěli. Jo, já bych teda každopádně řekl asi tolik, oni ty F-35 výjdou zhruba pětinásobně nákladově dražší než Gripeny, k tomu není co dodat, jo. Plus teda to, že jich ještě teda víc. Ano. Jo, a pardon, a tady je další věc je v tom, že oni mluví o tom, že výrazně stoupne jaksi důležitost našeho letectva, to je blbost. Naše letectvo nic znamenat nebude a nic neznamenalo v evropském kontextu a koupí se v 35 a bude se šetřit, protože nebudou peníze, ale dobrý, já nejsem proti moru. My jsme se asi mohli zabývat celé 2 hodiny. Problém je v tom, že bude nakupovat za stovky miliard. Počkejte, pane Kolere, zase musím znova zavolat, zase se to zkazilo. Tam ten Skype opravdu zlobí. A slyším. Tak, výborně, ono to vždycky začne sustit, tady zavolám, tak se to na čas zlepší, tak to tak budeme dělat, no. Co jste slyšel naposled? O tom, že jsou ty F-35 řádově 5x dražší. No, to je pravda. Oni vycházejí zhruba asi 5x dražší, když se sečtou všechny náklady, plus ono toho bude víc. Ale... A že české letectvo nikdy nic neznamenalo? No, takhle ne, nikdy nic neznamenalo, ale současné české letectvo nic neznamená. Jako měli jsme velké letectvo, které mělo stovky letadel, tak něco znamenalo. Ale jestli máte 14 nebo 24 letadel, to je směšná síla, ty můžete ztratit ve válce v průběhu 2 dnů. V současnosti. Jo, to je fakt, který nelze přehlédnout. A kromě toho, tady vznikne řada dalších problémů. Já jsem to říkal, jestli jste to slyšeli nebo ne, že to bychom se s tím mohli zabývat celé 2 hodiny, ještě bychom nebyli hotovi. Ale každopádně jako nejhorší je, že tady se budou nakupovat za stovky miliard letadla, která a to v době, kdy budou lidi umírat zimou. To vidím jako svinstvo. Já nejsem proti modernizaci, jak jsem již uváděl. Nakonec v roce 1997 jsem udělal 600 stránkový Haló? Tak už já se slyšíme. Tak co jsem říkal naposled? Že jste dělal v roce 97 600 stránkový dokument? Ano, 600 stránkovou studii pro tehdejšího ministra, později teda premiéra Grosse, na přezbrojení letectva. No, tam jsem uváděl vlastně 2 možnosti. Když chtějí přezbrojit rychle a dobře, tak koupit Gripeny. Když chtějí přezbrojit dlouhodobě a perspektivně, vstoupit finančně do amerického programu JSF. Jehož výsledkem je teda F-35.
Takže nemůžu říct, že bych byl proti přezbrojení letectva, ale přezbrojovat letectvo v době, kdy jsme úplně hospodářsky na hromadě a lidi budou v zimě umírat zimou a hroutí se stovky českých firem, to považuji opravdu za lumpárnu. Já, to je přesně ono, já taky nevidím důvod, proč... Můžeme, říkám, můžeme, ale uvědomme si, že od roku 90 už máme třetí velkou krizi a za těch 32 let my se plácáme, jsme se plácáme v krizi už asi 12 let. No. To je naprosto šílený a tohle má být nejhorší krize, která bude. Ano. To znamená, že bude trvat minimálně 5 roků, ta poslední skončila v roce 2013. Trvala zhruba od roku 2008, ta současná už 2 roky běží, což sám víte, že jsem říkal kolikrát. Ano, ano, no a do toho vláda si nakopne stovky miliard nákupy, navíc v situaci, kdy úrokové sazby budou příšerně vysoké, to znamená pro nás nevýhodné. Jo. Americký materiál je obecně drahý, jo. To je další. A my se zadlužíme neskutečným způsobem, půjčujeme si na to, abychom mohli posílat peníze na Ukrajinu, budeme si půjčovat na to, aby jsme mohli cpát peníze lichvářům z ČEZu a budeme si půjčovat a půjčovat a půjčovat. A kdo to zaplatí? Ať si to jde pak pan Fiala s paní Černochovou a dalšími zaplatit ze svého ty dluhy, které nepotřebujeme. Oni by měli jít pro boha vytvářet systém, aby jsme vůbec přežili. No. Já vám řeknu jednu věc, pane Kolere, a bude mě zajímat vaše reakce. Já jsem sledoval nějakou debatu paní Richterové, takto místopředsedkyně Pirátské, místopředsedkyně sněmovny, která řekla na námitku oponenta, což byl, myslím, Radek Koten, že v Maďarsku se premiér a vláda snaží pomoci v této nedlehké době lidem s tím, že zastropuje ceny, dává dotace a já nevím, co všechno. A paní Richterová řekla, že tam je totalita, protože tam zakazují jiný názor než ten oficiální, představte si, a že je lepší, abychom my trochu schudli, ale zachovali si demokracie a Piráti a Pětikolka. Jo, demokracii ukrajinského typu, ne? No. To opravdu sedí. Demokracii, která podporuje fašismu. Ano. Takže takhle aspoň vidíte postavení, aspoň já jsem poznal, jaké tady je vládní programové zařazení. Oni normálně, myslíte si, že oni to nevědí, že lžou? Ale samozřejmě oni lžou vědomě. Ne, že by to byli bůhvíjací géniové, to chraň Bůh. Tak tam nikdo teda nedělá tento dojem, ale no. Rozhodně nejsou tak blbí, aby nevěděli, že lžou, jak když tiskne. A oni v podstatě lžou celé dlouhodobě. Teď se podívejte, zase jsem viděl zprávu, že budeme dovážet plyn z Nigérie. Neříkám, že musíme za každou cenu viset na Rusku. To jsem nakonec říkal nikdy. Ale na druhé straně v současné situaci si musíme uvědomit jednu věc. Já když jsem pracoval v Kuvajtu, tak jsem tam navrhoval, jestli by se nevyplatilo buď s využitím Iráku nebo Kuvajtu podílet se finančně na postavení skapalňovačky na plyn. To znamená, že bychom vozili skapalněný plyn odtamtud, protože bychom měli podíl na té fabrice. Což by byl určitě lepší investice, než co se rozházelo do různých korupčních projektů a zlodějin za posledních 20 let. No, nikoho to samozřejmě nezajímalo, jak jinak, že? Protože to je dlouhodobá záležitost a naši politici dokážou myslet asi tak měsíc dopředu v nejlepším případě a hlavně dokážou přemýšlet jenom na téma, aby si mohli nakrásně na nějakých korupčních projektech a po nich potopa, že? Ale tady je důležitá jedna věc. Ta skapalňovačka stojí šílené peníze, to jsou miliardy dolarů. Dobře, v té Nigerii už asi běhá. Ale nevyhneme se nákladům na skapalnění plynu, protože žádný kapalný přírodní plyn neexistuje. Ten vždycky je plynný a musí se skapalnit a to není zas tak úplně levné. Jo? Tam se to musí honit kompresorama a podobně. Takže to stojí peníze. Pak je tady doprava loděma někam do Německa patrně nebo do Holandska nebo do Polska, nevím.
A spíš bych viděl to Německo anebo Holandsko. Sever teda, to znamená taky ne zrovna u našich hranic. Tam se to teda musí zase převést do plynného stavu a dopravit rourama k nám. Hmm. No, takže určitě nás to bude stát výrazně víc, než kdybychom obrali ten plyn z té roury z Ruska. Jo. Takže to takovéto nápady vidím neustále. Posledně tady byla ta slavná cesta našich komiků do Kataru či kam, kde teda posloužili asi jenom k pobavení místních šejků. Já se divím, no já se ani nedivím, protože my máme strašně málo arabistů vůbec, afrikanisty už snad nemáme vůbec žádné. Jo, takže kdyby se s někým poradili a ne s podobnými blbci, jako jsou sami, tak by věděli, že takhle se tam jednat nedá. To vím i já a to jsem tam pracoval jenom rok. Jo, to jako to, když jsem o té cestě slyšel, tak jsem se chytil za hlavu a říkal jsem si ano, tito naši reprezentanti skutečně připomínají ty Araby, o kterých mluvil Winston Churchill, že se u nich hloupost a arogancí snoubí. Teďka to bylo u nás. Pojďme na další téma. Já jsem se dočetl, že my jsme poslali na Ukrajinu tanky, modernizované tanky T-72, které prošly tou modernizací, kterou jsme platili samozřejmě z našich daní. No, tak to ale není. A tam že, moment, a že ty Leopardy, které sem dostaneme od Německa, takže jsou stejně staré, jako byly ty T-72 a ještě jsou před tou modernizací. Takže jsme si v podstatě prohoršili. Celkově špatně. Za prvé tam šly tanky T-72M1, to znamená, to je výroba Dubnica nad Váhou Martin. Jo, to je růsté sovětská licence, to jsou skutečně modernizované tanky M1 oproti původnímu sovětskému vzoru. Ale u nás je modernizace, která byla provedená po dlouhých tahanicích v 90. letech, M4CZ. Tyhle tanky se tam neposlaly, ty tady zůstaly. Ale těch je jenom 30. A tady zůstalo u jednoho útvaru, který slouží jako takový armádní sklad různé obrněné techniky. Nebudu jmenovat, abych neprozradil strašlivé státní tajemství. Jo. Já jsem tam byl. Takže ty tanky šly odtamtud a byly to patrně ty tanky, co s nimi jezdily aktivní zálohy. Jo, ty jezdili vlastně s tou původní starou předlistopadovou modernizací, takzvanou. Modernizací oproti sovětskému vzoru. To byly ty tanky Adam a Evap sovětské, tady přišly a podle nich se dělali tady ty modernizované a tak dále. Takže ne, těch 30 kusů, těch M4CZ, pokud teda jsem správně informován, zůstává tady. Tak a co se týče těch Leopardů 2A4, to jsou skutečně nemodernizované tanky, čtvrtá verze Leopardu, což je teda to A4. Je to tank zhruba na úrovni, ano, toho T-72, můžeme teda zvažovat plusy, mínusy, co který ten tank má za výhody a nevýhody. A má jich sem přijít 15, s tím, že by to měly být výcvikové tanky. To znamená, ne bojové, bojovat by samozřejmě mohly, ale jsou to výcvikové kusy, jsou to OET kusy. A v podstatě se to dělá z toho důvodu, že je předpoklad, že bychom mohli od firmy Krauss, Maffei, Wegmann nebo od německého Bundeswehru, pokud bude přezbrojovat na něco modernějšího, dostat buď teda modernější tanky a Leopard 2 modernější verze, anebo už teda úplně moderní verze by se kupovaly, s tím, že i tady těch 15 tanků, kdyby se teda z gruntů dalo dohromady, tak by se dalo modernizovat. Takže ty jsou tady v podstatě jako kombinace, řekněme, výcvikového tanku a počátečního biznisu s německou firmou Krauss, Maffei, Wegmann. Ono totiž se dá mluvit o kontumačním vítězství, protože co jiného bychom sem jaksi dostali. Ruské nebo sovětské typy ne, že jo, z politických důvodů. Nakupovat tanky někde v Turecku nebo v Jižní Koreji, to prostě proti tomu bych se postavil zuby nechty. Takže co nám zbývá? Spojené státy, Francie, Velká Británie.
Americký Abrams, prosím, slušná odolnost, ale atypický turbínový motor v první řadě a ten tank je v podstatě není lepší než ten Leopard 2, ale určitě bychom je dostali podstatně dráž. Francouzský Leclerc. Výrobní linka je zastavená a už se s další výrobou Leclerců nepočítá. Už se počítá jenom s modernizacemi zavedených kusů a s tím, že francouzská armáda by teda následně na základě buď tedy některého z prototypů vyvíjeného ve spolupráci francouzského konzorcia Nexter a německého Krauss-Maffei Wegmann vyráběla takzvaný evropský tank. Jak ten evropský tank bude vypadat, ví jen pánbů, protože ono těch návrhů je několik. Teď na Eurosatory byl jako tento prototyp. Potom tam byl podvozek Leopardu s nasazenou věží Leclerku, který tam byl teda už před 4 lety. Pak jsou tady nějaké další extra návrhy, které existují víceméně na papíře. Britové mluví o Challengeru 3, do kterého by teda převzali německý kanon, protože Challenger má drážkovaný kanon a dělenou munici, takže se to nedá ani nabít naraz. Těch možností je řada, jak to bude vůbec v praxi vypadat, nikdo neví. Ale každopádně jedno je jisté. Americké Abramsy nevýhodné, francouzské Leclerky nic a britské Challengery v podstatě taky nic. Takže jak říkám, v podstatě kontumační vítězství. Jediná možnost další by byla, ale to je zase s velkým odkladem. Jedna z těch možností do budoucna je vlastně nový tank od Rheinmetallu, který je aktuálně nejmodernější tank, který teda označují jako KF-51 Panther, to znamená, že má základní váhu 51 tun. Reminiscence na německý tank Panther z druhé světové války. Má jeden velký plus, je to dneska nejsilnější tank na celém evropském bojišti, má 130 mm kanón, který se nabíjí automaticky, protože žádný nabíječ už by jednotlivé náboje ráže 130 mm nabíjet nedokázal. Museli by tam teda patrně být dva nabíječi a dělená munice, jako bylo třeba v sovětském tanku IS-2 nebo IS-3 nebo T-10, IS-4 a tak dále. Nebo v britském Challengeru, že s tou jeho dělenou municí. No, takže uvidíme, co bude, co vlastně bude prohlášeno za evropský tank, na čem se dohodnou, dohádají, protože v Evropě všechno trvá strašně dlouho. Jo, tam je to velké soudružství společně, ale když začne jít o peníze, jak už jim to tak společně nejde, takže ono je to celé pitomé, jako celá Evropská unie nemá to budoucnost. Jo, takže uvidíme, co vymyslí. Těch 15 tanků, jak říkám, je to kontumační vítězství, je to asi jediná reálná možnost. Já jsem se také dočetl, že na Ukrajinu posílají tanky Poláci. Své tanky, tam byl nějaký název, já si ho nepamatuju. Tvardy. Si... Prosím? Tvardy. Ano. To je polský tank? To je T-72, modernizovaná polská. Aha, takže takhle. Oni tam mám mám vědět, že se to jmenuje PT-91 dokonce, takhle z hlavy si to moc nepamatuju. Oni z toho Tvardého Poláci nebyli moc nadšení, tak teď se toho zbavujou a nakupujou asi 200 amerických Abramsů, chtějí kupovat, a vidí, že Poláci nevědí, co s penězma, já jim závidím. A další věc. Já jsem to ani netušil, že ještě kromě Polska, že má další stát NATO ve výzbroji MiG-29, a ono to je Slovensko, který je teďka chce posílat ty svoje 29 na Ukrajinu. No to je pravda, u Slováků zůstali a ono takhle, ta letuschopnost už tam byla taky všelijaká. Takže oni je teďka chtějí poslat na Ukrajinu, ale teďka si mi řekněte, já jsem taky četl, že ukrajinské letectvo, jak je vynikající, ale Zelenský neustále řve, aby mu posílal a křičí a vyhrožuje, že potřebuje tanky, letadla. Posílejte letadla, teď jsem to četl nedávno. No, protože z ukrajinského letectva to moc nezbylo. No, tady je problém v jednom. To, co nám tady šíří naše hlavní média, to znamená Česká televize, Český rozhlas a Seznam, o těch menších komediantech je zbytečné s nimi ztrácet čas. No tak to je všecko informace na úrovni Rádia Jareva. Za prvně to vychází z takové toho Goebbelsovské propagandy, já už to tady opakuji zkrátce, říkám, už mě to místy nebaví, že babička zahnala hrát
záběmi ruskou divizi a tak dále. Teď jsem viděl zajímavý článek na Seznamu, že ruští vojáci čučeli na tanku na televizi a trefili dron, no mezi nima, jako když jsou to takový idioti, že ve válce na cizím území čumí na televizi a ještě se ani nezamaskují, no tak si nic jiného nezaslouží, když to řeknu na rovinu. Jo. K tomu opravdu nemám co dodat. A to je taky. Jestli je ta zpráva pravdivá, což se samozřejmě otázka, no tak jejich velitel patří před válečný soud, protože ti vojáci, které si se chtěli někde čučet na televizi, no tak se měli každopádně někde schovat a zamaskovat, aby to nebylo vidět. Hmm. No ale tady vidíte, co je to za blby, jo, a blbové jsou všude, s tím nic nenaděláte. Takže byli potrestáni za svoji blbost. Pane Kolere, teďka se vrátíme k tomu, co nás čeká. Tady pan Fiala a vůbec naše vláda tvrdí, že my jsme v podstatě rozežraní a že jsme z choulosti vělí, protože si moc topíme. A já jí zase. Tak, jsem to zase musel obnovit. Ano, já mě jako těší to, že pan Fiala objevil, že jsme rozežraní, když máme třetinovou životní úroveň ve srovnání s Německem. Když to tak řeknu, a to nám před 32 lety slibovali, že za 10, dokonce snad i za 5 let to dotáhneme na úroveň Německa. No, já bych řekl, že nejdéle tady vládly přesně ty strany, co jsou v té šestikolce. No. Znamená ODS a KDU ČSL, která teda pak na sebe vyrobila teda ty svoje klony TOP 09 a STAN. No tak by měl začít především pan Fiala vysvětlovat, proč to trvá 32 let a stále jsme stejná žebrota ve srovnání s Německem. Tím bych začal. A ne tady kecat o tom, že jsme rozežraní. To je vyložená sprostota od člověka, který se válí za naše peníze v dobře vytopené kanceláři, vozí si zadnici ve služebním autě nejvyšší kategorie, dostává desítky milionů do svojí neziskovky a nám bude vykládat, že jsme rozežraní. No on to nemyslel jako potravinově, on to, a to tam možná taky, ale spíš tepelně, a že tady musíme si vzít hord na sebe teplý svetr a topit méně. Hlavně chci vidět, jak on bude mít ten teplý svetr v té kanceláři, možná tak, když tam přijde televize. No. A to mě jako vždycky těší, když někdo začne šetřit na druhých, to je no. Přesně ono. Já jsem opravdu zvědavý, jak to bude na podzim vypadat a já očekávám bouře lidí, protože to budou končit ty zastropované, ty domluvené. Některé končí až příští rok na jaře. Ty ceny těch energií, ale není vyloučeno, že oni to nedodržejí, ty firmy, taky se už je takový názor. Dodržej. Zatím to držej. Jo. Ale tady jde o to, že celkově to, co dělají, je blbě. A stále se vymýšlí, jak budeme nosit svetry a kupovat plyn z Nigérie a přitom zase se mlčí o tom, že nejjednodušší cesta je odejít z elektrické burzy v Lipsku. Tak. A to o tom oni mlčí a budou vymýšlet komedie, lhát, žvanit, oblbovat lidi. Nejjednodušší cesta odejít z elektrické burzy v Lipsku a naší elektřinu, kterou si vyrábíme my, tak používat pro naše občany a naše firmy. A to ne. Naopak, že vypůjčíme si miliardy euro a nacpeme je lichvářům přes ČES. To je cesta pana Fialy. Ano. Tak toto jsme, ne, já teda ho nevolil, ale toto si teda část našich občanů zvolila, aby z nich dělal někdo blbce a dřel z nich kůži zaživa, protože Němcům se zhroutil jejich zelený blázinec, a díky tomu nemají elektřinu, tak se tady musí snížit odběr, aby se co možno nejvíc mohlo nacpat do Německa. Ano. U Mariánských lázní se staví vysokonapěťové vedení do Německa jako závod. Proč? No samozřejmě, protože my budeme mít schválně cenu tak vysokou, že nebudeme svítit, topit. Ne, my tady chcípneme zimou, aby se měli Němci dobře. A pan Fiala, ano. Pana Fialu plácali po zádech. Sehr gut, Herr Fiala. Gauleiter Fiala für Čechaj. Další věc, která by mě zajímala váš názor. Pane Kolere, představte si, že nějakému člověku zabavili majetek, nevím kvůli čemu, nevím proč, a bylo mezi tím i Ferrari a pan Vít Rakušan ho za 400 000 koupil, je to teda směšná částka,
a dostala ho policie a už jsem ho viděl, to Ferrari namalované v těch barvách policie. Takže my budeme mít policajty vybavený vozidlem, jako má policie v Kuwaitu. No, ona policie v Kuwaitu těch Ferrari moc nemá, tam jezdí většinou jako americký limuzíny, teda to jsem zažil, takže vím, o čem mluvím, jo. Ale tam jsou stíhací jednotky, ty mají tyhle ty rychlý sportáky. Těch je pár za prvé a za druhé, kdybyste věděl, co je to za řidiče, tak byste zaplakal. Já jsem jim ujel s normálním, docela průměrným sportovně laděným autem. Jo. No jistě, pak mě tam honili jak blbci a když mě zastavili, tak jsem na ně vytáhl diplomatický pas a mohli prskat, jo. Ale to bych vůbec neřešil, no tak jako když se zabavilo auto a může se získat levně, proč ne, tady jde spíš o to, jestli bude někdo schopen tomu krámu zajišťovat servis, jestli to nebude jenom zase komedie výstavníků, to je podle mě základní problém. Jako proč by se zabavený materiál nemohl využít pro stát, já jsem pro. Já jsem zvědavý, jak dlouho to auto bude jezdit, než ho někdo rozstřelí, protože ono to není sranda s takovým autem jezdit. No a hlavně ono je to dost nízký, to je zásadní problém těchto aut, takže ono, když pojedou někde přes přejezd, tak tam nechají spodek. No, oni budou jezdit jenom po dálnici, asi si myslím. No, ale říkám, tady jako není problém zabavit nějakou káru, která je rychlá, proč ne? A problém je to udržovat. Udržovat, no, přesně tak. Pane Kolere, další takový problém, který by mě zajímal, váš názor, týkající se teda té naší armády. Předtím, my jakou máme? No, takový ten expediční sbor, takovou operetní armádu. Kdyby aspoň to. Kdyby aspoň to, že jo. Jestli se pamatujete, my jsme tady před tou, v době koronavirové krize, před válkou na Ukrajině, teda ona probíhala v Donbasu, to už dlouho. No tak válka tam reálně probíhá od roku 2014 a předtím už tam ty střety probíhaly od roku 2004. Fašismus tam nastoupil už začátkem 90. let. Ano. Ale my jsme se tady bavili před tím 24. únorem o tom, že se má přezbrojovat česká armáda a najednou jsem o tom najednou přestalo mluvit. Přezbrojujeme F-35, Leopardy, přezbrojujeme jak u závod. Já jsem měl na mysli ruční zbraně, tam se hovořilo o tom, že si budou přezbrojovat tím ruční zbraně. Tak jaký jestli o tom provoha? Něco nevíte? No jako když my máme ty naše Breny, ty jsou dobrý. V podstatě já nevím, co tam chtějí přezbrojovat, pistole se používají buď naše nebo Glocky, co já vím. Ostřelovačky, no ty se používají různý, to nemá smysl vyjmenovat, těch se používá asi 6 typů. No a takže nevím, co by chtěli přezbrojovat v ručních zbraních, že by jako vyrobili nějaký Brand 3. Ne, ale jenom, že oni tam říkají, že se musí přezbrojit, že už to je všechno zastaralý a že se... Teď už mají přezbrojeno. Najednou je konec, nikdo, už je přezbrojeno to komplet, teda ta armáda je přezbrojena. Já myslím, že už je přezbrojeno, ne, už nějaký rok už je přezbrojeno, jako na ty Breny, to už je Ježíšmarja, na ty Breny se začalo přezbrojovat někdy v roce 2013. Já jsem k tomu dělal komentář na ministerstvu ještě tehdy pro Českou televizi dokonce. Takže teďka nám nehrozí, že se tady budou vyřazovat celkem funkční zbraně a nahrazovat se novýma americkýma? No, proč by se kupovali americký, ten brand se vyrovná. Někde u nějakých speciálních jednotek můžou být nějaký M4, ale... jo, to můžou být nějaký menší nákupy, to tady samozřejmě je. A může být nějaké speciální kusy, ale že by se přezbrojovala armáda na nový druh zbraně, maximálně se nakoupí novější verze Brenu a ty starý se vyřadí. No. Já právě, že tenka se o tom psalo nějak a najednou to utichlo, tak už je to přezbrojený. Dobře, jdeme na další věc, která mě zajímá, co jsem se dočetl. Já jsem se dočetl, že protože byla výročí nějaké z začátku Stalingradské bitvy a tak dále, tak se o tom objevily články a taky jsem tam objevil článek, že Němci, když začali útočit plán Barbarossa na Rusko, takže neměli ještě ty svoje skvělé tanky Panzer Tiger. Ale to neměli, to je pravda. A že se strašlivě báli těžkého ruského tanku KV-1, KV, já nevím, další čísla nějaké. Dva.
KV1, KV2. KV1 měla 670 mm kanón, KV2 měl 152 mm houfnici. A že z toho měli hrozný strach a že to bylo tak pancéřovaný, že ty tanky na něj střílely a ono se to odráželo. To je pravda. Takže, no ale potom je úplně stáhli teda z výroby a začali dělat ty T-34 jenom, že jo? No, to ne, to je trošku jinak. Tanky T-34 a řada KV se vyvíjely společně na základě nařízení šéfa tankomechanizovaných vojsk generála Pavlova. O tom se dneska mlčí, protože Stalin a Žukov nechali idiotsky Pavlova zastřelit. Protože poslechl Žukovovi pitomé rozkazy a v podstatě Němci prorazili v jeho prostoru a protože potřebovali na někoho schodit vinu, tak nechali zastřelit Pavlova, což bylo teda mimořádné svinstvo. Jo. Protože Pavlov, na rozdíl od idiota, jak se jmenoval, co ho popravili, ten ruský maršál, rudý maršál. Tuchačevský. Přesně, na rozdíl od idiota Tuchačevského vedl velice schopným způsobem rozvoj tankomechanizovaných vojsk. A Pavlov vycházel z jedné věci a to je výzbroj. Takže to bylo podobné německé koncepci. On nechal vyvinout 670 mm na tehdejší dobu dlouhohlavňový kanón, který měl jít zároveň do středního a těžkého tanku. Střední tank byl T-34, později teda překlasifikovaný na T-34-76, když se dělala potom modernizovaná verze od konce roku 1943 s 85 mm kanónem v nové věži. To, tak z toho to byl pak T-34-85. No a vlastně byla to kombinace tedy, jak říkám, středního tanku T-34 a těžkého tanku KV. T-34 tedy vlastně měl vyšší pohyblivost, slabší pancéřování. Je třeba dodat, že ty tanky měly vlastně i stejný motor. KVčko měl výrazně silnější pancíř, bylo pomalejší. Je pravda, že německé protitankové jednotky vyzbrojené 37 mm protitankovými kanóny PAK 36 měly problém, protože od obou těchto tanků se jejich střely odrážely. No a Němci pak sami nazývali tyto protitankové kanónky klepadly. Že klepou na ruské tanky. Takže tam se vlastně podařilo likvidovat tyto tanky vlastně taktickou kombinací pohybu německých tanků PZ-3. PZ-3 dokázal prostřelit teda T-34, pokud to byl teda PZ-3 už s delším typem hlavně. A oni to většinou dělali tak, že se snažili vmanévrovat sovětské tankisty do pozice, kdyby se dostali pod palbu 85 mm flaků vzor 38, které tedy dokázali v podstatě celou válku prostřelit kterýkoliv tank. Já jsem taky četl a viděl jsem to i v nějakém filmu dokumentálním, že oni Němci proti ruským tankům používali protiletadlové 80-ky. No to je ono, o tom jsem mluvil. 8,8 flak. Jaha, flak. Já jsem tam... Zajímavé je, že když tedy v tom prvním roce ukořistili poměrně velké množství dvouúčelových ruských kanonů F-22, tak je velmi úspěšně používali dokonce i v Africe. V Africe nějaký rakouský dělostřelec s nimi odstřelil 11 britských tanků s jedním tímhle sovětským kanónem. Ale já jsem měl vždycky zafixováno, že ten flak, že to byl protiletadlový rychlopálný kulometr dalekonosný. Ne, flak je Flugabwehrkanon. Takže už z toho názvu vyplývá, že je to kanón. Němci vlastně, když to dovede nad absurdum, tak specializovaný protiletadlový kulomet neměli. Oni říkali kulometu dvoucentimetrové kanóny Becker, které mimochodem používala i naše předválečná armáda. Ale jinak oni vlastně specializované protiletadlové kulomety dlouho neměli a pak tedy začali dělat protiletadlové kulomety Leráže 762, tam jako ten účinek je poměrně omezený.
A jak se nazývaly ty čtyřkanóny, takový, co tam právě, ty, co tam se dávaly? To byly 20 mm flaky. 20 mm, to byl ten flak právě. Toho měli spojenecký ty piloti hrozného hrůzu z toho flaku. No, no, protože ono to většinou bylo navíc samohybné, vozili to na polopásových tahačích. A tím, že soustředili vlastně palbu 4 hlavní a měli ty obsluhy vycvičené, tak a ti němečtí, teda pardon, spojenečtí piloti museli letat v malých výškách, jestliže prováděli bitevní útoky, no tak to ohrožení bylo značné. To je celkem známé, že malorážový německý flak byl opravdu nebezpečný. Když už jsme u té války, já jsem se také dočetl, že jedny z nejlepších kanónů druhé světové války pochází ze plzeňské Škodovky. Že je Němci umístili dokonce do těch pevnůstek na Atlantický val. Jo, pevnůstek říkáte. No tak do toho Atlantického valu, tak ne pevnůstek. No tak to tam přesunuli naše pevnostní kanóny, ale ty už byly v roce 44 zastaralé. To jako je zbožné přání. Nejlepší děla druhé světové války, aspoň teda, co já jsem se kde dočetl, tak u kanonů a houfnic, no tak to byl sovětský 122 mm kanon lomeno 150 mm kanonová houfnice vzor 37, případně britský 25 liberní houfnice, no a proti jako protiletadlová zbraň větší ráže nesporně 8,8 flak jako menší ráže 37, případně tady se uvádí 40 mm švédský Bofors. Jo, Bofors, to je taky známá značka, ano. Taky jsem to slyšel. A co takhle, ty naše škodovácké kanóny, ty nebyly tak dobré, nebo proč o nich totiž... Takhle, škodovácké kanóny měly svůj problém. Většina kanónů naší armády pocházela koncepčně z první světové války. Jo. Takže oni se vlastně nové typy začaly dělat těsně před druhou světovou válkou a dostali se do výzbroje v malých počtech. A Němci neměli zájem vyrábět konkurenční typy. Jo. Takže v podstatě ta Škodovka potom podobně jako brněnská zbrojovka přešla, třeba brněnská zbrojovka přešla na ty Mausery, že jo? Tak Škodovka plzeňská dělala teda německé, klasicky německé děla. Ano, dělali buď teda, že dělali repase a opravy tedy zavedených svých typů, to znamená třeba pro tank LT-38 nebo LT-35, a nebo skutečně dělali částečně třeba jenom díly k německé výzbroji. No oni se tam třeba dělali ve Škodovce stíhače Hetzer JPZ-38T Hetzer, což byla vlastně kombinace spodní části podvozku tanku LT-38 s novou pancéřovou korbu a s německým kanónem. To byly ty stíhače tanku. Ano, to byly ty, co bojovali nakonec tu poslední bitvu v Praze a zničili ten Gončarenkův tank T-34 na Klárově. Ano, on v podstatě ten, co byl vystavený, tak ten zničený nebyl, protože ten, co tam přijel... Tak... No to hlavně byl Stalinec, že jo? Gončarenko přijel na tanku T-34-85. No. Na Klárově ho tedy odstřelili ze zálohy Němci. No a Žukov rozhodl, že se na pomník nebude dávat nějaký spálený vrak a nechal přivést vlastně ze skladu ve Kbelích. Tam byla taková nějaká skladová jednotka záložních tanků, tak nechal přivést nový tank IS-2. Aha. Tak vidíte, to jsem nevěděl. Já jsem myslel, že ten tank sice přijel s konivou armádou do Prahy, ale z toho prvního, co tam byl, takže ho rozbili, to vím. A takže tam vzali nějaký tank, který přijel z toho od těch Drážďan až sem a dali ho na ten postavec a oni sem dali Fungonový tank? Fungonový tank, přesně tak. Je to jednoduché rozlišení. T-34 má holý konec hlavně, no. Stalinec má ústěvou brzdu. Jo, to je ten taková ta... Krychle tam na tom. No tak, dobře no. Kromě toho T-34 má velká pojezdová kola, Stalinec má malá pojezdová kolečka. Tak toho jsem si nikdy nevšiml. Tak moment, zase to vypadlo. Tak a teď nám vypadlo úplně v pojení. Teď jak tak já se pokouším ho znova navázat.
Tak už se zase slyšíme? Ano, už se slyšíme. Zase to vypadlo. Skončil jsem u malých pojezdových kolíček u Stalince. Takže další, poslední otázka té první hodinky, povídání. Pane Kolere, teď jsem zase zaslechl takovej, a přečetl si to, co jiného, že se začíná uvažovat o tom, že by bylo dobré vzhledem k té válečnému konfliktu znovu zavést nějaké podobě vojenskou prezenční službu, aby aspoň bylo co mobilizovat. Jak se díváte na tohleto? Tak oni především měli jakousi základní vojenskou přípravu ponechat. To je první věc. Ono mezi námi ten základák má přeci jenom, nebo ten voják z civilu má přeci jenom nějaký vztah k té zemi. Já se obávám, že jsme s těmi profesionály se dostali tak daleko, že máme vlastně vojáky, kteří už umí bojovat jenom za cizí zájmy. Hmm. Nechci se nikoho dotknout, ale když vidím ten vývoj, a já jsem ten vývoj v armádě viděl dost blízka, nějakým způsobem jsem ho sledoval přes 30 let, a i když mluvím s lidmi, kteří od armády odcházeli, tak ta situace je naprosto katastrofální. Hmm. Tak jak by se to mělo udělat? Já jsem se zase dočetl někde. Jak by se to mělo udělat? Že tady nejsou už ani kasárna, nic. Tady není nic. Tady nejsou. Tady není oblečení, výzbroj, ubytování, stravování. Není tu ani organizace, která by to řešila. Takže to jsou zbožná přání. My tady máme aktivní zálohy. Především teda ty starší příslušníci mají docela slušnou úroveň. Někdy bych řekl, aspoň podle dosažitelných informací, že mají lepší úroveň, a to jak odbornou, možná i morální, než ti naši profesionálové. U těch mladších už je to horší. Ježiš, zase to vypadlo, herdek. Halo? Tak to zase vypadlo, už se to ano, mělo. Takže jak jsem říkal, oni měli především nechat branou přípravu, aby to mělo trošku úroveň. Jenomže branou přípravu by museli něčím zdůvodnit. A jak mají zdůvodňovat branou přípravu v situaci, že tady prosazují nikoli vlast, ale jakousi Evropskou unii, jakýsi rasový multikulturalismus, a nakonec končíme u podpory fašismu. No a teďka mi ještě vysvětlete, jak je teda možný a na co máme braný zákon, mobilizační zákon, když nemáme koho mobilizovat. No tak ještě můžeme mobilizovat ty staré poslední vojáky, kterým je tak 50+. No právě, že ty mladí nemá cenu mobilizovat, když ani neumějí rozebrat. A mobilizovat je můžou, že můžou prošlapávat minová pole nebo dělat kanonen futr hrdinům z NATO. No ano, to jedině. Ano, přesně tak, ale aby jestli někdo vůbec těch mladých viděl nějaký samopal, jak jsme tomu říkali my, nebo útočnou pušku. No, jak tak samopal byl oficiální název, i když to podle dnešní terminologie útočná puška, ono je to v podstatě jedno. Jedno, no, právě. My jsme říkali samopal. Tak, pane Kolere, máme 20. hodinu, tak jsme to zvládli přece jenom. My si teď dáme 4 hodinku oddych, písničky nějaký pustím a zůstaňte připojeni, když tak si to obnovíme. No a ve 4:09 se budu těšit na další povídání, ano? Máme po přestávce a já zkusím zavolat pana Martina Kolera. Uvidíme, jak nám to půjde. Tak, slyšíme se? Slyšíme se. Výborně, ještě jednou dobrý večer, pane Kolere. A půjdeme rovnou na otázky, protože jich je tady zase hafo. Tak první z nich. Dobrý den. Číslo vám poslal novou SMS, vyznout si můžete, to je něco soukromého. To mi zase reklamu posílal T-Mobile. Dobrý večer, pánové, takto Rakušan zavře minimálně polovinu národa. Lidé se probouzejí, moc děkuji za pořad, otázku nemám, jen jsem to musela napsat, Silvě z Ústí. Pane Kolere, k tomu, co napsala paní Silvie, já jsem byl v sobotu u známých a u příbuzných, ale byli tam známí. A tam říkali, že lidi, je to přesně se to vystih, je to jako v 88. Tehdy taky lidi nadávali všude možně, kde jsem přišel, a veřejně se to báli říct. A tady to je taky, tam byli nějaký známí, oni tam něco dělali, nějaký grill nebo co. A oni
ty lidi všichni měli stejné názory jako my. A já říkám, proč to neříkáte nahlas? No, nenechám se vyhodit z práce. No, tak, to je přesně ten problém. Přesně to tak. Je ta demokracie v praxi. No, no. Proto já jsem tady pouštěl tu písničku. Zapravdu vyhazov nebo kriminál. A někdo nám tady bude vykládat, že máme demokracii. Prdlajs, máme obyčejnou totalitu, akorát se jí neříká komunistická a neříká se jí fašistická, ale vzhledem k tomu, že aktuálně tedy podporujeme fašistický stát, tak já si nemůžu pomoct, ale vracím se k tomu, co jsem řekl. Jestliže někdo podporuje fašisty, no tak je to podle mého názoru fašista, nebo to je snad demokrat, kdo podporuje fašisty? Je to taky, je to taky divné, samozřejmě. Tak, další dotaz. Hezký večer, vážení pánové, co si myslíte o Kissingerově výroku, že pokud nezahájí Západ mírová jednání s Ruskem, vypukne v Evropě válka podobná 30-leté. Děsím se toho, že Evropou potáhnou loupeživé hordy. Děkuji za odpověď, Jana z Pardubic. No, tak zatím to není tak divoké, aspoň u nás ne. Ale řekl bych, že situace ve Francii, v Německu, ve Švédsku a v Belgii a už i v Itálii je docela napovážená. A Holandsko. Ano, pravda, Holandsko, které vlastní půlku polské zemědělské produkce, já jsem zapomněl, nám budou nařizovat, aby jsme snižovali stavy skotu a Holanděni jich mají 20x tolik. No, oni jim teďka chtějí taky 30% snížit, jo, a proto oni protestují. Vlastně, no, tak proto to mají v Polsku. Ale co říkáte, pane Kolere, na to, že Evropská komise uznala jako potravinu brouky? Třeba no, pokud se jimi budou pan Fiala, pan Rakušan a další, třeba paní Černochová živit, já jim přeju dobrou chuť. A taky, já to jíst nebudu. Takže máme tady první telefonát. Vzpomněl bych na slavný film Most přes řeku Kwai, jak se tam živili těmi brouky chytanými v žumpách, že? Jo, no, tak ano. Jako já bych řekl, že my se dostaneme s hospodářstvím tak daleko, že možná, že budeme skutečně chytat brouky v žumpách a živit se a topit si dřevem nakradeným v lesích. To si ale stěžují lesáci, že jim tam lidi dělají nájezdy, ano. Tak no, máme tady první... Divíte se. Nedivím. První telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Martin z Valašského Meziříčí. Prosím vás, já bych se rád vrátil k té zmínce o rádiu Jerevan. Chtěl bych se zeptat pana Kolera, jestli si myslí, že je technicky možné, aby se 15 ruských vojáků vešlo na povrch jednoho ruského tanku a aby večer či v noci nebo kdy sledovali jedno video asi z nějakého smartphonu nebo z tabletu nebo z nějakého laptopu a nebo tam měli nějaké doma kino nebo něco takového. Jako to, co nám tady servíruje ten náš mainstream na tom seznamu, já jsem se tak zasmál, tomu už snad může věřit jedině úplný idiot, jako. Takže jenom co si teda myslí pan Kohler, těch 15 vojáci. Ale no to jsme, ale u toho vidím, že máme i myslící posluchače. To je to nejhorší, to je nejhorší můra Fialů, Rakušanů a dalších, jsou myslící lidé. Řekl jste to naprosto přesně, no, jako to je skutečně, jako já si na ty vtipy rádia Jerevan pamatuju, možná, že by stálo za to, kdyby to někdo vydal, nebo aspoň to vyhodil na internet a ono by jsme viděli, že to je vlastně to též, co vidíme dneska. No, oni se nám, víte, já jsem se vždycky, když jsem četl tu literaturu o válce, tak jsem se divil, proč, jak je to vůbec možný, že ti lidé po celé okupované Evropě tak žrali to Goebbelsovi lži. No, oni to asi tak moc nežrali po té Evropě. V Německu je žrali docela chutě teda, jo, pak je žrali částečně v Maďarsku nebo i na Slovensku, ale jako je to dost omezené, není to taková velká sláva, protože třeba, že jo, ty belgické a holandské fašisty pak po válce jako schutí věšeli, jo, nebo je dokonce utloukali ty lidi. Ano. Ono jako to s tou důvěrou v Goebbelse, to chce jako se ponořit hlouběji do té historie a zjistíte, že dokonce i ty satelitní státy typu Rumunská, Maďarská už byly někdy v roce 43-44 docela naštvaní, protože chtěli vědět po Německu, jak si vůbec představuje situaci po válce. Protože Němci chtěli sežrat nakonec úplně všechno a na ně se vykašlat. No tak oni v první řadě už od 43. a nemluvím o 44. roce věděli, že Němci prohrávají válku a že to nemůžou vyhrát. No tak oni to třeba někteří nevěděli, že jo, jako kondukátor
kondukátor v tom, v Rumunsku, ten si myslel ještě v roce 44, že je všechno OK, jo. Takže ono je to velmi různé a většina z těch vykuků nakonec už 44. se snažila za Hitlerovými zády jednat ze spojenci, jo. Takže ono to tam bylo docela komické. A jak říkám, Němci tu propagandu žrali a ono jim v podstatě nic jiného nezbývalo, než jí žrát, protože oni jiné informace neměli, jak známo za poslouchání cizího rozhlasu byl v lepším případě koncentrát. Ano, ano, jiná, nebo taky. No, takže nebo to taky je to, potravo. Ale to jsme zase už u nás pomalu, že jo, za jiný názor bude vězení. Kdyby jsme měli koncentráky, možná, že by se využili. Jak říkám, jako je to zvláštní, jestliže že ti, co propagují fašismus, si snad dokonce o sobě i myslí, že jsou demokrati. No. Ale jak vidíte, ty metody jsou přesně takové. Přesně stejné, přesně ano. Další SMSka, dobrý den. Chtěl bych se zeptat pana Kollera, jestli ze strany Ruska na Ukrajině hrozí použití taktických jaderných zbraní, a jaká by byla případná odpověď Západu? Děkuji za odpověď, Pepa. Já doufám, že teda je nepoužijou a odpověď Západu by byla nulová. Jako naši západní hrdinové nikdo do jaderné války nepůjde. To je třeba dodat, oni nechají klidně pozabíjet všechny Ukrajince, na těch jim absolutně nezáleží. Ne. Klidně nechají pochcípat, jen když se jim podaří zabít pár Rusů. Jo, to je vlastně celý účel této pitomé války. A výsledný efekt, jako pokud by začala jaderná válka v Evropě, není o čem se bavit, to už se můžeme na všechno vykašlat, že to bude konečná. To bude konečná, ano. Ano. Ale zeptám se teď ze studia, pane Kollere, já jsem si někde přečetl vyjádření Sergeje Lavrova, že v podstatě Rusko nebo Ruská federace na Ukrajině ještě nepoužila vůbec nejmodernější zbraně, a to nehovořil o těch taktických jaderných zbraních, které vlastní. Že mají něco... Ale to samozřejmě je možné, když se podíváme, tak na tom úplném začátku tam jezdili vyloženě staré šroty, to bylo vidět. Takže oni tam skutečně posílají staré krámy. Nakonec ta podpora ze strany NATO, EU na tu Ukrajinu, to jsou taky samé staré šroty a navíc to teda ti Ukrajinci neumějí ovládat, že jo? Takže potom, já se musím říct, že jsem včera poprvé, zdůrazňuji, poprvé od počátku konfliktu jsem se podíval na ruskou propagandu, jo, protože mi to poslal jeden známý, tak jsem říkal, no tak už to sakra, ta válka trvá dost dlouho, tak se podívám i na tu druhou stranu a nebudu se to snažit jenom odvozovat. A bylo to docela zajímavé, protože když jsem tam viděl ta čísla a porovnal jsem je se s těmi čísly, co vytváří naše propaganda, tak jsem si říkal, pane bože, i kdybychom to snížili každý to lhaní na půlku, tak ty Ukrajinci jsou teda, nechci říct kde. Přesně tam. Ano. Už jsou pomalu v Evropské unii. No. Hele, a další, co mě zajímalo, já jsem se někde dočetl, že tam lítali ze začátku americké avaxy podél ruských hranic a zaměřovali ruské ty jak by to říká, palposty a takové věci. To nedělají avaxy. A pak, že to mají ještě přes družice, to zaměřování. Takhle. To je vlastně koordinaci z hlediska činnosti na zemi dělá systém G-STARS. To je podobný letadlo jako AVAX, akorát, že to nemá ten obrovský talíř nahoře. AVAX sleduje komunikaci a činnost ve vzduchu. Aha. Jo, takže asi takhle, aby jsme to upřesnili. A proč teda, když Rusové tvrdí, že mají zbraně na oslepení těch družic, proč to nepoužijou? No, protože Američani by udělali to též a vzájemně by si vyvraždili družice a to žádný z nich nechce. Já? Je to jasný. Takže jdeme na další. To mě zajímalo. No, nakonec, to už je, to jsme někdy před nějakými dobrými 10 lety, kdy Číňani předvedli, jak dokážou sestřelit družici. Ano, Číňani. No a to už Američani a Rusové uměli předtím. Takže to jako není problém ty družice se střílet, ale co pak? Co pak? Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat pana Kollera. Několikrát jsem z vaší strany zaslechl, že se pan Fiala je Babišův poskok a pan Okamura v těchto vztazích figuruje také. To jsem neříkal. No právě to, já jsem to nikdy neslyšel, tohleto.
Podle toho, já jsem říkal, že Fiala je Babišův poskok a na tom celkem trvám, protože už měsíc po volbách ke mně došla informace z parlamentu, že se Babiš s Fialou domluvili o penězovodech. Konec konců Fiala nedělá nic jiného, než pokračuje v Babišově politice. Akorát Babiš to dělá jako inteligent, Fiala to dělá jako prase. Tak já teda musím potvrdit panu Popelkovi z Prahy, že jste nikdy do toho nezahnul Tomia Okamuru, naopak jste vždycky říkal, že jediná skutečná opozice je SPD, má jenom 20 poslanců. Ano. A je to vidět i na hlasování, protože například, pane Kolere, a to mám přímo od Okamury z parlamentu, když navrhovali SPD při současné neustále se zvyšující ceně všeho, mimořádný příspěvek k důchodům a matkám živitelkám, no k těm nejchudším vrstvám, tak nebyl ani jeden poslanec proto z té pětikolky, ale jenom několik málo poslanců z ANO, ostatní byli se zdrželi nebo byli proti tomu. To znamená, že to ANO v podstatě kolaboruje s tou pětikolkou. Já to říkám stále, že Fiala nedělá nic jiného, než pokračuje v Babišově politice, akorát Babiš byl daleko lepší komediant, když to tak řeknu. Vzpomeňte si na ty obrovské tabule, jak tam ta trojka svatých zadědinů, Fiala uprostřed, měli velké nápisy změna. Ano, kde vidíte, ano. Jakou změnu? Já vidím jenom pokračování toho, co tady je, a zase bych připomněl, jak ten Havlíček odmítl odejít z té lipské burzy, mimochodem na lipskou burzu, dotáhl ČES ministr za ODS Říman. Jo, ale Havlíček v době, kdy už jsme tu měli krizi, odmítl z té burzy odejít, že by poškodil zájmy obchodníků s elektřinou. Tak jestli tady byl pan Babiš jenom pro obchodníky s elektřinou a na ostatní národ kašlal, tak už by se konečně národ měl probrat a přestat něm vidět spasitele. Bohužel se obávám, že idiotů je příliš mnoho, že v něm toho spasitele stále vidí. No a navíc to též říkal pan Fiala na interpelaci, protože si to nechal napsat písemně, pak odpověděl písemně, že Česká republika nemůže vykoupit těch zhruba 25% akcí ČEZu. Ona je nemusí vykoupit, ona je může zdanit. Kdy to též přece udělali Slováci, lichváři Křetínskýmu, když tam chtěl zavést tu zlodějinu podporovanou vládou jako tady, tak Slováci se šprajcli a řekli Křetínskýmu, že ho zdaní, až se z nich bude kouřit a jeho zlodějina tam skončila a musí se chovat civilizovaně. Zatímco u nás to nikdo neudělá. No ale u nás navíc řekl Fiala, že to je v rozporu s Evropskou unií. Není. A, no já vím, ale on to řekl. Ale jako Fiala kolikrát neví ani, co mluví, když to je chudák. No ne, ale říkám to, co řekl, to jsou oficiální slova premiéra vlády. Jo? Takže oni se bojí, protože tam mají těch 25% americké firmy. Američtí lichváři, no. Ano, a německé penzijní fondy. Tak no. Přece. A co jsou penzijní fondy? Penzijní fondy není nic jiného než fondy, které spravují lichvářské banky. No přesně tak, je to jasný. No. Další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Katka. Pánové, moc vás zdravím. Nedávno jsem vám psala takový dotaz, ale nevím, jestli se na mě dostalo, jestli jsem zrovna vás slyšela. Bylo to něco v takovém duchu, fakticky jsem seděla, byli jsme s přáteli prostě na pivko v hospodě a slyšela jsem od vedlejšího stolu, že tady v té republice opravdu už asi pomůže jedině to, že by prostě někdo někomu napadl, že prostě někomu rupne v kuli a já vezme nějakou zbraň a půjde a prostě někoho vyloženě zastřelí. Takhle jsem to pochopila. Myslíte si, že je tady tohle možný u nás, že by se něco takového prostě mohlo stát? No jej. A je hned několik možností.
Za prvé, to bude skutečně nějaký pitomec, který tohle udělá a tím pádem z nás ze všech vlastenců udělá zločince. Za druhé, to bude komedie, kterou vyrobí sami globální lichváři a získají tím nějakého zastřeleného hrdinu, třeba Fialu nebo Rakušana, a budou mít svého hrdinu a mučedníka za své demokratické tahy a podporu fašismu. Já se tohodle velice obávám, že tohle se stát může a že na to všichni akorát doplatí. No právě, mě to úplně vyděsilo, prostě byli jsme tam tak jakože docela v pohodě a tady tohle z toho se mi zježili prostě vlasy na hlavě, no. Ne, já si myslím, že žádný rozumný člověk tohle neudělá. Ale rozumný člověků moc není, pane Kapa, podívejte se, jak dopadly volby. Ano, šílenců tady je hodně, ano. Já s toho mám taky strach, protože potom si neumíte představit, co by bylo za represe. No samozřejmě, to jako oni jsou schopni sem povolat americké hrdiny, aby stříleli do lidí, kteří budou chcípat zimě zimou. No. Ježiš, to snadné tady tohle. No to zcela určitě, tady chtějí dělat dvě americké základny. No a mají 108, takže si to prohlasují úplně v pohodě. Takže my tady budeme zase mít okupanty, že jo? Nejdřív jsme tady měli rakousko-německé okupanty, pak jsme tady měli německé okupanty originál, pak jsme tady měli sovětské okupanty, když ty aspoň nikoho nezavírali do kriminálu, nevraždili a nakonec podrželi volbu Havla, což je největší komiks na tom, ale zase se nemůžeme divit. Podívejme se do historie. Kdo myslíte, že byl prezidentkou Sorošovy nadace v Moskvě? Rajsa Gorbačovová. Přesně. Takže se nemůžeme divit, že Gorbačov podpořil ze všech sil volbu Havla. A chraň Bůh, aby někdo zasáhl proti pražské havlérce. A navíc... Jo, a určitě taky víte, že Gorbačov vlastní v Německu vilu za 7 milionů euro. A že bere penzi i v Americe, ve Spojených státech za přednášení, no a které tam dělá. Ano, a posílají tam kuchaře a řidiče, protože ty jeho žvásty, který občas přednáší, nechce nikdo poslouchat. Kromě toho samozřejmě existuje nadace Michaila Gorbačova v Británii. A když se... A dvakrát už dostal přes hubu v Moskvě. No ano, tam ho nemají rádi. A když se Kissingera, když byl ještě ministr zahraničí, tady se ho zeptali, kdy konečně padne ruské impérium, to znamená socialistický blok, tak on řekl, až bude předsedou ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu náš člověk. A ejhle, objevil se Gorbačov. A Jelcin. A potom Jelcin, samozřejmě. Takže asi tak. Mějte se hezky, děkuji díky, vám, naschle. Mějte se hezky, děkuji, nastanou. Tak a já se podívám na další SMSky. Zdravím do studia. Otezečka pro veleváženého antiliberálního smrtonoše pana Martina Kollera. A to za prvé. Ale já jsem v podstatě liberál, akorát nejsem ten neoliberál. Neoliberál. Zdali je obeznámen s ruským laserovým systémem Kalina, určeným k vyzaření špionážních družic letících nad území Ruské federace, tak to je první otázka, nechám odpovědi, přečtu druhou. Tak v podstatě akorát tak víme, že existuje. No. Ano, jinak se to tají. Bojové lasery měl Sovětský svaz už před listopadem 89, tedy v době, kdy Američané neměli. A druhá otázka, jaký je současný stav výzbroje naší a slovenské armády? Poslední zvěstí hovoří, že je to horší než ve filmu Kdyby tisíc klarinetů. Tam zbyly alespoň hudební nástroje. Armáda České republiky může teď prý nepříteli tak akorát nadávat. Zdraví Roman Zavířova. No tak, není to tak hrozný zase. Tady takhle kvalita armády není daná jenom kvalitou a množstvím zbraní. To je ten základní omyl NATO EU, kteří si myslí, že když každý voják bude mít dva tanky a tři letadla, že vyhraje třetí světovou válku. No, takže tak to není. Naše armáda je na tom zhruba stejně mizerně jako většina armád NATO. Jako v armádě se projevuje společenský rozvrat, což je zásadní problém. No a to vyzbrojování, víte, ono, jako když se rozhlédnete a půjdete do hloubky, tak ten zrušil úplně tanky,
ten má místo bojových vozidel pěchoty, kolové obrněné transportéry, jinému nelítá půlka letadel, jiný zase nemá náhradní díly, takže mu ta technika stojí. Další má rozvrácenou armádu, že můžeme si vzpomenout na ten Bundeswehr a všechny ty rádoby fašisty a neofašisty a uchyláky tam. Já bych řekl, že celé všechny armády NATO EU jsou obrazem společnosti, kterou by měli bránit a jsou v rozkladu. Máte další dotaz od posluchače Zdeňka. Dobrý večer, pánové. Pane Kollere, prosím vás, máte nějaké informace o bojové morálce ruské a ukrajinské armády? K tomu se těžko vyjadřuje, to by tam člověk musel být. To je první věc. Já jsem toho názoru, že ani jedna armáda není ideální, že lepší bojová morálka byla možná na začátku na straně Ruska. Ta ukrajinská, těch zbytků teda té armády se zlepšila poté, co vlastně Rusové udělali začali postupovat na území Ukrajiny, takže tam se dá využít jakési vlastenectví a obrana vlastní země proti nepříteli, pokud by Rusům šlo jenom o obranu toho Donbasu, tak by asi Ukrajinci tak vysokou morálku neměli. Takže ono to je na obou stranách velmi složité se o to opřít, ale jako podle mého názoru podstatně větší rozvrat je na straně Ukrajiny, protože i když mluvíte s Ukrajincema u nás, a to nedělám jenom já, tak vlastně nikdo se nechystá, že by chtěl bojovat za ten režim těch zlodějů, oligarchů a lichvářů. A to je podle mě to zásadní. Celkově bych řekl, že morálka národa je určitě vyšší v Rusku a od té se odvíjí morálka armády. Jo, protože Rusové tam přišli vlastně zabránit genocidě na Donbase. Ano. A to je základní faktor. To další pokračování, to je celé špatně a tam by se měli chytit za nos politici v NATO, v Evropské unii, což je teda jedna banda, plus ale taky Organizace spojených národů. A už dávno před měsíci měli začít vyvíjet maximální snahu, aby se jednalo a ne o to, aby se neustále válčilo. A to nedělají. No to je podle mě naprosto špatně. A umírají lidi. Přesně. Samozřejmě, umírají lidi, ničí se hodnoty a jim je to úplně jedno. Ano. A mě je líto těch zmrzačených, já jsem viděl holku malou, která přišla o kotníky, nohy obě dvě, že jo, nad kotníky. No strašlivá tragédie. No ale je to svinstvo, protože to svinstvo. Kdyby tam nepodporovali tu válku a tlačili na mír a příměří, tak by to nepokračovalo. No právě, já nevím. Já jsem proti jakékoliv válce, ať je kdekoliv. A byl jsem proti ní, ať byla v Sýrii, v Libii, v Iráku, kdekoliv, v zálivu. Tak ty války, o kterých mluvíte, byly všechny špinavé, že jo? Ano, byly všechny špinavé ty války. To je to nejhorší, co může být, a proto nemůžu si pomoct, ale stále říkám, že největší vinu na válce na Ukrajině, na tom pokračování, má na to EU. Je to tak, protože tam cpou ty peníze a zbraně. Cpou tam prachy, zbraně, nutějí lidi bojovat, ten Šašek Zelenský, to je naprostý lotr, když to řeknu na rovinu. Ten jenom lže a dělá problémy a kouká se určitě napakovat, jako všichni ti zloději, co tam vládli. A pakuje se pěkně. No jistě, samozřejmě, o to tam jde. No a jaký bude výsledek? Zničená Ukrajina, část bude zabraná Ruskem a Zelenský se sebere a uteče jako Jaceňuk s nakradenýma prachama. Ano. Jdeme dál. Dobrý den, pane Kapal. Rád bych se zeptal pana Kollera, kterou zemi by doporučil jako bezpečnou v případě velmi, ale velmi potenciálního vojenského konfliktu mezi RF a NATO. Moc vám děkuji, Dalibor. No, to je problém. To je problém. No, tak někde možná nějaká Latinská Amerika. Do Afriky bych moc nedoporučoval, pokud nejste Rus, teda, protože ty jsou tam oblíbení. Ano. Nebo ano. Číňan. Jo, ale to nejste. Dneska jste NATOvec a EU kolonialista, tak do Afriky rozhodně ne. Takže nějaká Latinská Amerika nebo nějaká Oceánie, no. No, a ta Oceánie, tam je to taky problém, protože
tam jsou Američani nabroušený, kdyby tak mohli napadnout Čínu a nebáli se, že to prohrajou. Ono hodně lidí utíká ze Švédska, tak jsem se dočetl, právě do těch jihoamerických států, ale ne do těch velkých Argentina, Brazílie, ale do těch menších, Paraguay, Uruguay a tyhle ty země tam hodně utíkají, protože tam prý je relativní klid. My máme jednoho posluchače právě z Paraguaje, nám se občas napíše, je to lékař a ten právě říkal, že tam v té Paraguaji tam je v celku klid a to i ekonomický klid. Takže asi tam jenom, že otázka je, jestli tyhle ty země budou přijímat migranty. No, tak takhle, migranty z Evropy, kteří jsou vzdělaní a mají peníze, proč by je nepřijímali, že jo? Pokud tam se jim netlačí žádný dav z Afriky, ne. Nějakých pasáků kos. To ne. To je o něčem úplně jiném, že jo? Tam ono se jim to vyplatí. Takže tam bych problém neviděl, ale jako v případě, že by došlo k jaderné válce, tak to zasviněné životní prostředí dosáhne i na tu Latinskou Ameriku. To dosáhne všude. Jinak já se nedivím teda, že lidi ze Švédska utíkají, my tam máme známé, no a to, co popisují, to je přesně výsledek té lichvářské politiky posledních 30 let, podvod a sviňárna s multikulturalismem. No proč myslíte, že Švédsko chce vstoupit do NATO, když ho nikdo neohrožuje mimochodem? Poslední válka mezi Švédama a Rusama byla za Kateřiny Veliké, jo, to jsme v 18. století. Jo, takže to byla poslední válka, kdy došlo ke střetu, od té doby Rusové nikdy Švédy nenapadli. Takže proč? No protože tamní politici mají vychr z vlastních občanů, tak tam zase potřebují ty americké policajty, aby je chránili před vlastními občany. Přesně tak, a proto se chtějí dostat do NATO, stejně jako Finové. Stejně jako naše republika, ano. Americké základny tady. Přesně tak. Prostě ze spojenců okupantů. Oni jsou to spojenci, já jsem někde četl, ale byl to nějaký americký politolog nebo politik, teď si nejsem jistý. To je velký rozdíl. No, ale oni mnozí politici se potom na důchod stávají politology. A dokonce i mění názory, což je docela zábavné. Ano, ano. Ale ten prohlásil, že Spojené státy nemají přátelé, mají jenom spojence, které využijí a odkopnou. Ano, přesně, přesně. A teďka nevím, kdo to řekl. No ale měl pravdu. Měl pravdu. Kolik. Tak máme tady telefon ze Slovenska, tak ho přijmu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý, já bych se chtěl opýtat takovou otázku. Když začala vlastně vojna na Rusko-Ukrajina, tak Biden první věc, kterou povedal, bylo, že teraz už nie je důvod komunikovat. Prostě vyjednávat s Rusmi. No a právě by som chcel hovoriť o tom, že v minulosti bol taký problém medzi Sovietským zväzom a Amerikou, kde to v zátoke svin nevyšlo a Kennedy použil tú linku proste. Červený telefon okamžitý spoj s Moskvou a dohadoval to. Prostě právě teraz, když ten konflikt je na spadnutí, tak treba dohadovat, ne? No jo, jenomže Biden není Kennedy. Ano. Biden je šašek, to je velký rozdíl. Kennedy byl ještě ucházející prezident, jo, a ti prezidenti po ním byli postupně horší a horší. Jo, to je třeba si připomenout, že třeba mladší Bush byl prezident s nejnižším IQ z amerických prezidentů. Ano, ten má podprůměrné IQ, tento člověk. Jo. To je, co byl Obama, šašek. Že jo. No a co je Biden, no to je ještě něco horšího než šašek. Já jako nechápu, jak si mohli občané Spojených států zvolit něco tak ubohého. No tak já asi by som mal odpověď, by som skoro asi naznačil tu kapelu Testify, pesnička od Against the Machine, kde ho vlastně naznačují, že či republikán alebo demokrat, tak Američania vlastně nemají ani na výber, lebo debil je jeden aj druhý a společnosti si koupili jedno a druhé. Ano, to je pravda, ano. A do této situace se dostaly naše kolonie. Můžete si vybrat mezi špatnou partou a špatnou partou. Ano, ano. Můžete si vybrat u nás mezi Babišem a Fialou. Obě řešení jsou špatná. A oba mimo dohled spolupracují. Helejte, můj otec byl za první republiky poslanec.
Nebyl tam dlouho, byl tam jedno období, pak odešel, protože se na to svinstvo nemohl koukat. A v podstatě řekl tolik, že páni poslanci od politických stran si vydatně vynadají v parlamentu, vydatně si vynadají v novinách a pak se jdou v hospodě spolu ožrat a přemýšlejí, jak by okradli lidi. A to vidíme přesně tady a proto já stále opakuju, že Fiala není nic jiného než Babišův poskok. A to též máme i na Slovensku. Můžete si vybrat špatný nebo špatný. No, tiež pravda, lebo akurát nedávno som videl jedno také video, čo sa týka akurát momentálne vládnúcej strany. A tam vlastne hovoria, že keď zakladali tú stranu Oľano, tak vlastne človek, ktorý vlastne odišiel predčasne z toho Oľana, povedal, že vlastne nábor robil z Penty človek. Áno. A keď sa stretla celá strana, takže prečo ten Pentiak tam není? A Matovič tam povedal, no není dobré, keby ľudia videli, že vlastne my sa takto kamarátime z Pentu. No a najprv oni ukazujú v telke, že Haščáka zebere tam 350 kuklačov, ale pritom vlastne kamaráti spolupracujú, že všetko je len také veľké divadlo. Takže či Penta so Smerom alebo s Oľanom, oni proste majú kúpení všetky, len... No, přesně tak, helejte, americký bývalý senátor Ron Paul, když si napsal, že od počátku minulého století neexistují nezávislí prezidentští kandidáti, ale jsou to kandidáti vybraní těmi globalistami z obou stran. A v tím vyhraje demokrat nebo republikán, je to úplně jedno, jenom se jim občas někteří vymkli, jako třeba Kennedy nebo Nixon. Kennedy ho oddělali a Nixona odstavili tím impeachmentem. Ty ostatní, všichni, včetně Trumpa, byli jejich lidé. Trump se jim taky trochu zepřel. Ale jenom trochu. A proto toho se... Nixona, toho bych moc nechválil. Nixon byl šéfem výboru pro neamerickou činnost. Ale jo, jenomže on chtěl omezit sílu a moc Fedu a proto musel odejít. No jistě, no, v tom případě můžeme připomenout Eisenhowera, který poprvé v historii kritizoval vojensko-průmyslový komplex. Komplex, ano, a už Eisenhower to kritizoval. Já bych takovou jednu myšlenku chcel povedať, jako to zabalím. No, ja ako sa venujem dlhodobo histórii a ja mám také vlastne postere, že vlastne po prvej svetovej vojne ako padli vlastne tie monarchie, tak vlastne tá demokracia a môžeme si voliť ľudí, tak vlastne keď sa tak na to pozerám, tak vlastne to je iba také divadlo vlastne pre ľudí, že máme tu možnosť ich zvoliť, máme na výber, ale vlastne ono sa tu nemení nič. Ono už je všetko dané. A proste len skrz to, že my si potom vyberáme iné strany, ono sa stále sa pokračuje v tom, čo už je dávno dané, ale proste len tí ľudia sa nebrania, alebo majú na výber. Keby tam bol iba ten kráľ, tak to by zvrhli, ale tým, že proste takto pekne lobujú a potom majú už nachystanú druhú vládu pomalinky, ktorá tam pôjde, tak vlastne, no ľudia nezrobia nič, no. Ale samozrejme, že by mohli, ale museli by používať mozek a nemít plné gatie. To je základní problém. Jestliže lidé u nás a jejich hodně považují Babiše za spasitele, no tak s takovými to blbci bohužel se nikdy svobody od otroctví nedočkáme. Tak, pánové... A já bych doplnil ještě jednu věc. Typický příklad u nás jsou Piráti. Ty se ohánějí pomalu komunistickými hesly a ohlupují mladou generaci. No, já se znám s jedním člověkem, který vlastní firmu, která dělá ve financích. No a ten si pochvaloval, že když jde o finance, tak Piráti vzorně spolupracují s těmi lichvářskými firmami a podporují v parlamentu. Jinak Piráti to jsou maoisti. Pánové, to nejsou maoisti ani náhodou. Ale jsou. To si děláte srandu. To Mao si nedělám pro Čínu. Piráti jsou slouhové cizáků, co pak Mao byl slouha Američanů. Ne, ale oni dělají stejnou politiku. Oni dělají ale to je pouze komedie. Ale dělají stejnou politiku, jako dělali v Číně. Nedělají stejnou politiku. Mao byl vlastenec, který postavil Čínu. Jak ho můžete srovnávat s nějakým Bartošem? Mao šel proti inteligenci, Piráti jdou proti inteligenci. To není pravda. To není pravda. Mao přece by bez inteligence nepostavil velkou Čínu, až ta banda pod vedením jeho manželky s kulturní revolucí to podělala.
Já mluvím o, té, o tom velkém... Já říkám o tom, ano, to máte na to prostou pravdu, já říkám o té kulturní revoluci. Jo? No dobře, ale kulturní revoluce byla pár let a Mao tam vládnul desítky let. Já vím, ale kolik tam bylo mrtvých a kdo byl ale tím? To je úplně jedno, ale obecně Maova politika postavila velkou Čínu. Maova politika, on samozřejmě on postavil Čínu a potom ale s tím velkým kulturní revolucí nebo velkým čínským skokem. Ale ta už to ale byla podělal. Tlačená ta kulturní revoluce ze západu. Proč to dopustil? Nemusel protože to dopustit. Protože byl ovládaný tou bandou kolem vlastní manželky. Šeršila jako fam. Srovnat má s Bartošem, no to je obludnost, bez urážky teda. Tak jsem obludal, já je tak srovnávám. Protože než zednářskej slouha cizáků. A to teda má určitě nebyl. Pane Kolere, jdeme dál. Já mám na to jiný názor, takže vám nám neberu na váš. Nechám si svůj. Tam mám další otázku. Zdravím, při existenci současných zbraňových systémů má smysl ještě vůbec zabývat se nákupem tanků díky Petra z Plzně? No určitě, protože tank je stále systém, který prolamuje obranu. Je sice pravda, že účinnost tanku na bojišti klesá, stejně jako svého času klesla a vlastně odešly do historie bitevní lodi, ale zatím není nic jiného, co by tank dokázalo nahradit. No a za druhé, tank je velice účinná zbraň proti lidem, když protestují. Podívejme se, když jsou nějaké násilné protesty, tak tanky udělají pořádek. A můžeme si opět připomenout Tenga. Můžeme si připomenout náměstí Zabeského klidu. Tak. Zdravím oba skvělé pány a mám dotaz. Slyšel pan Koller o tom, že Ruská federace poslala oficiální notu do České republiky a na Slovensko, že z důvodu aktivního zapojení se na stranu nepřítele a jeho vyzbrojování s případnou invazí do uvezených států, údajně na to reagoval Václav Klaus dopisem vládě. Děkuji za odpověď, Lenka. No, co já vím, tak bylo naše republika a Slovensko označeny za nepřátelské státy, ale že by tady chtěl někdo dělat invazi, to slyším poprvé. Já taky. Obávám, že zase nějaký podvod ze strany lichvářské propagandy. Já taky a o tom, že by tam Klaus posílal nějaký, nevím o tom. O tom nevím. Nevím o tom nic. Ale, pane Kolere, co by z toho Ježíši Kriste ty Rusové měli, aby... Ale to je to, co já přece říkám dlouhodobě od roku 2014. Co by Rusko získalo, i kdyby obsadilo celou Evropu? Rozkradený bordel s prominutím plný hlupáků. Co by získalo? Tady nic není. Tady nejsou suroviny. Tady už dneska není ani moderní průmysl pomalu. A lidi jsou úplně blbí. Teď se podívejte, jak volej. No, to. Co by Rusko získalo, co oni nemají? Oni mají suroviny a blbců mají dost vlastní. A přesně tak, co by tady dělali, když tady opravdu nic není. A ještě by se tady potýkali s nepřátelstvím. Teď je to nesmysl celý tohle, to, co tady křičejí. No, tady se Rusko využívá jako kdysi Sovětský svaz. Ano. To je prostě strašák a na základě strašáka si tady mastějí lichváři kapsy vysokýma cenama plynu a elektřiny. Na základě strašáka se tady budou nakupovat jak o závod americké zbraně, aby mohli vydělávat americké firmy zbrojního průmyslu. My budeme úplná žebrota. Na základě strašáka se tady budou zavírat lidi za to, že mají vlastní mozek a vlastní názor. No jako to je přece ideální, to dělal Stalin tohle, že jo, ukázal na nepřítele a pak nechal sekat hlavy. Totalitní stát ze vším všudy. Jako, když to řeknu z právního hlediska, tak to stalinské a potom teda to naše právo v 50. letech bylo horší než to německo-nacistické. A my jsme se přesně dostali do té stalinské úrovně. Dostali jsme se opravdu do strašlivé úrovně a nikdy bych nevěřil, že se toho dožiju. Ani já teda musím tak říct, protože se tady neustále kecalo jakési svobodě, demokracii a základem je svoboda projevu. Tak jdeme dál. Dobrý večer, zdravím do studia. Prosím o informaci, zda se již mošnovské letiště nepronajalo Američanům. Snad prý měla být podepsána smlouva. Děkuji, posluchačka z Moravy. Tak já jsem to nikde nečet zatím. Pardon, jsem si vypnul mikrofon. No jestli tam smlouvu podepsal...
To nevím, o tom se mluví, ale nikde to není potvrzené, ale faktem je, že se tam měli už začínat dělat nějaké práce, protože možno v těch Američani právě používat jako svoji leteckou základnu. Nesmíme zapomínat, že Mošnov byl postaven pro sovětské strategické bombardéry a proto tam Američani furt lítají s tou B-52. Já se velmi obávám, aby si z toho neudělali základnu jaderných zbraní. No, jako novej incelik, protože oni nevěří Turkům. No, to se jim nedivím, to je, jako já bych jim nevěřil taky. Já taky ne. Ale na druhou stranu, jako Ostrava se může v tom případě těšit. To teda jo, to jsem teda zvědav, jak to tam dopadne. Tak, jdeme dál. Vážený pane Kapale, dvě otázky pro vynikajícího pana Kollera. Za prvé, je reálná ruská ofenziva na Mykolajev a Oděsu? Proč by jinak drželi předmostí u Chersonu? A za druhé, vaše technické hodnocení českého rychlopálného kanonu 2x30 mm. Proč se nevyrábí moderní verze, třeba pro Pandury nebo nové OT-64? Váš věrný posluchač. No, jestli se bude válka protahovat, tak tu ofenzivu vyloučit nelze. Takhle bych odpověděl, abych nebyl tak chytrý jako různí komentátoři v české televizi, kteří vědí všechno a 100%. Co se týče 30 PLDVK vzor 53, případně 53-59, no to byla svého času nejúčinnější zbraň z hlediska teda zbraně a použité munice. O tom se to, on se vlastně měl realizovat projekt Strop, kdy se měl ten kanon vozit na BVP, na podvozku BVP, to se nerealizovalo. Potom Strop 2 už byl s ruskými kanony, ale každopádně já jsem se divil, že jak si naši, řekněme, vojenští lídři byli tak blbí, že zlikvidovali i ty zbraňové nástavby, že ty pancéřové VSky zlikvidovali, to je jasné. Ale ty kanóny, ty se skutečně modernizovat dali, no ale vy jste si někdo všiml, že by se tady dělalo něco koncepčně? Ne. Tady se přece nepřezbrojuje koncepčně už 30 let. No a proč se nepoužili na ty Pandury? No takhle, to asi by se muselo otestovat, ale já se domnívám, že ten kanón je poměrně rozměrný. Pro Pandur. Jako ty, já bych řekl, že ta závěrová část toho Bašmastru je podstatně menší. A to byly jako dvojčata ty kanony tohle? Ano, to se používalo běžně ještě v 90. letech, to bylo ve výzbroji v zálohách. Já jsem tam uváděl, ona byla původně tažená verze, no a pak se to posadilo na opancéřovanou VSku. No a OT-64, to je přece taky už se nevyrábí. No ten už se nevyrábí strašně dlouho, akorát u nás se nemodernizoval, tady byl program modernizace, který byl 10x levnější než nákup z nějakých vozidel z ciziny, a proto tam byl malý korupční podíl, takže to bylo zamítnuto. To vím přímo od firmy, která tu modernizaci nabízela. Poláci vlastně ty OT-64 z velké části modernizovali na různá sanitní a logistická vozidla a používají do dneška. Já co vím, tak to, ty OTčka vůbec nebyly špatný. No tak je takhle, je to z roku 64 výrobek, že jo, takže samozřejmě tam by se asi muselo na tom lecos udělat, vylepšit a tak dále a tak dále. Ale jak říkám, Poláci to zmodernizovali a používají ta vozidla dodnes. Tak, pane Kollere, máme 9. hodinu, chtěl byste na závěr něco vzkázat našim posluchačům? No, já bych to řekl asi takhle, nepodporujme fašismus. Protože to je vždycky nepřítel svobody a demokracie. A já s tím naprosto souhlasím. Děkuji za ty slova. Pane Kollere, díky, že jste si na nás udělal čas. Všiml jste si, že ve druhé polovině už nám ten internet neblbnul, ten Skype? No, to jsem si všimnul, jako důvod neznám. Ono je to asi jedno. Ono je to asi jedno. Možná, že to bylo opravdu jenom nějakým počasím. Takže bylo mi ctí a všem dobrou noc a ještě jednou, nepodporujme fašismus. Nepodporujme fašismus, dobrou noc. A druhé heslo, Babiš není řešení. To je taky pravda. Já ho taky nemám rád. Takže to bylo, vážení přátelé, vše. Já se omlouvám vám, na které se nedostalo, ale bylo vás moc. Takže to byl dnešní pořad s panem Martinem Kollerem. Já se s vámi loučím, panu Kollerovi děkuju
za čas věnovaný Svobodnému rádiu a přeju mu dobrou noc a klidnou noc. No a vám přeju, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily, a ode mě to je dneska všechno. Dobrou noc.